číslo 25. Prosím, číslo 27. Nyní prosím oba hřebce do výstavního postoje, aby je mohli po roce opět ohodnotit a vybrat mezi nimi zlatého šampiona a stříbrného šampiona. Po ukončení tohoto šampionátu uvidíte šampiona seniorských klisen, tedy klisen čtyřletých a starších. After finishing of this championships, you will see the championships of senior mares, and then after a short break we will start with Prague Intercup qualifying classes of junior fillies and colts. Náš další program bude zhruba ve 2 hodiny začínat mezinárodní výstavou arabských koní, kde máte možnost vidět arabské koně dovezené ze 13 zemí, a to nejenom z Evropy. Během dnešního programu uvidíte koně mladé, tedy roční, dvouleté a tříleté. A koně, i když ne arabské, můžete vidět i během noční show, kterou jsme pro vás připravili. Začátek bude zhruba po 19. hodině. Program bude trvat 2 hodiny, vstupné je zdarma a určitě vidíte spoustu zajímavých věcí, máte se na co těšit. Já bych ráda požádala účastnice seniorského šampionátu klisen, aby se připravili do přípravného ringu. Don't miss also our evening program starting after 7 p.m. You will have a chance to see shows like Miniature World, Czech Riding Police Presentation, Spanish Elegance, Orient Wind, and a special surprise for you, a Platinum Champion, a Top World Champion, Arabian Stallion. Zlatým seniorským šampionátem České národní přehlídky 2019 se stává Viking.
Stříbrným šampionem se stává Latif Ghazal. Zlatý seniorský šampiona České národní přehlídky s číslem 27 Viking, narozený v roce 2004 a odchovaný zde v České republice panem Pavlem Zástěrou, který je zároveň i jeho majitelem. Gold Senior Champion of the Czech National Championships 2019, Viking, born in 2004, bred and owned here in the Czech Republic by Pavel Zástěra. Šampionát seniorských hřebců sponzorovali Bebostat, Inka Collagen, Manmat SRO a Dallmayr. The Senior Male Championships of the Czech National Championship 2019 is sponsored by Bebostat, Inka Collagen, Manmat and Dallmayr. Stříbrný šampion České národní přehlídky 2019, Latif Ghazal, narozený v roce 2009, odchovaný a v majetku JK Wood Service Team z České republiky. Silver Senior Champion of the Czech National Championships 2019, Latif Ghazal, born in 2009, bred and owned here in the Czech Republic by JK Wood Service Team. Děkujeme a gratulujeme. Thank you very much and congratulations.